Ahoj, vítáme vás při sledování dalšího dílu pořadu Na luftu a dneska toho luftu bude opravdu hodně, protože naším hostem je Michal Krista. Ahoj. Ahoj. Je to strašně zajímavý sportovec, který se věnuje různým sportovním disciplínám, o něch si povíme až posléze, ale každopádně dneska nás navštívil hlavně proto, aby nám povykládal o jednom z nejvíce extrémních závodů na světě, na který se připravuje. Je to závod, který se nazývá Red Bull X Alps. A já bych tě, Michale, hned na začátek poprosil, jestli by si našim divákům stručně povykládal, o jaký závod se jedná. Určitě Red Bull X Alps je non-stop závod, je to paraglidingový závod zejména, který startuje vlastně v rakouském Salzburku a cíl má v Monaku. A víceméně ten závod je dlouhý víc jak 1000 kilometrů tučnou čarou a je přes vlastně ty nejvyšší alpské vrcholy, takže je tam několik otočních bodů, kteří ti závodníci prostě musí protnout a vlastně závodu se účastní 32, dá se říct, nejlepších atletů takhle na světě, s tím, že k dispozici máme pouze paraglidové křídlo a vlastní nohy, takže snažíme se využít letových podmínek a co největší vzdálenost vlastně strávit ve vzduchu a letět, protože samozřejmě je to mnohem efektivnější a pokud ty podmínky nejsou a nebo hold jsme dřeva, tak musíme běžet. Jasné, je mi to úplně jasné, takže je to něco na způsob orientačního běhu, že jo? Že tam jsou kontrolní body, ale člověk používá k tomu i to křídlo, což je asi lepší, protože tady toto vláčet na zádech a běžet do kopce, to asi není moc příjemný, ale když nejsou letové podmínky, tak asi nic jiného nezbývá, že jo? To ne, no samozřejmě to křídlo má tu kouzelnou vlastnost, že když to člověk umí, tak ty metry právě může nastoupat v tom vzduchu, takže nemusí chodit po svých, ale samozřejmě, aby člověk odstartoval, tak potřebuje se kousek do toho kopce dostat, takže hold vynést to musí. A my naštěstí už tu výbavu máme tak odladěnou, že ta výbava už je kolem 10 kilo, takže ono po nějaké době, když je člověk zvyklý chodit s batohem, tak víceméně ten batoh k těm zádům přiroste a ano. pak už jakoby na těch zádech nic neměl. Je mi to jasné. No, řekl jsi, že to je něco přes 1000 kilometrů v minulosti. Už takové závody proběhly, v jakých časových dimenzí je čas třeba vítěze? Je to kolik dnů? No, samozřejmě s postupem roku nebo s postupem těch ročníků ti závodníci jsou kvalitnější, mají víc zkušeností, ano, když ano. Většinou ti závodníci jsou stejní, tak samozřejmě ty časy se zkrasují, jak je to ve všem. A vlastně loňský ročník to zvládl vlastně Craig Maurer za 11 dní. Takže 11 dní, ono vzdušnou čarou to bylo nějakých přes 850 km, tuším. S tím, že reálně samozřejmě ten závodník se dostane víc jak 1500-2000 km. No. Je mi to jasné. Řekl jsi něco o otočných bodech, to znamená, že mezi nimi asi tu trasu si volí každý závodník individuálně, že? Určitě každý má svoje zkušenosti z hlediska těch povětrnostních podmínek, že? Jak to asi bývá? Dá se říct, že víceméně my musíme dodržet trať přes ty otočné body, ale co se týče vlastně těch horských údolí a i těch údolí, v kterých se třeba lítá, v kterých se lítají další přelety a do kterých se jezdí závody, trénovat a tak dále, tak ty místa už jsou jakoby vyhlášené a už se ví, kudma zhruba by se to letělo. Jo, takže to je nejlepší. Takže víceméně tu trasu budou mít všichni podobnou, jo, až třeba na určité místa, kdy někdo třeba na tom bude ve vzduchu líp a střihne to jiným údolím, nebo někdo bude muset pěšky, tak zase tu trať nebo bude trošku jinou tratí po zemi, takže ono se to občas bude lišit, ale většina té trasy je stejná pro všechny. Rozumím, ale každopádně, jak jsi už řekl, tak je třeba tu trasu asi mít naštudovanou dopředu, že? Asi budeš improvizovat i během toho závodu, ale taková ta hlavní linie musí být jasná už před závodem, je to tak, že? Ano, linie by měla být jasná. Každopádně na rovinu bude to jedna velká improvizace. Tak jsem se trefil. Jo, ano. Samozřejmě do těch let lítat jezdíme a tam, kde jsme nebyli, tak tam ještě třeba pojedeme, pojďme se na to podívat, aspoň třeba ze země, nebo když ne ze vzduchu. Ta trať je prostě opravdu dlouhá a nezvládne mi projet nebo proletět celou, takže dá se říct, víc jak polovinu trasy známe i ze vzduchu, jak ze země a
zbytek ještě dotrénujeme, a nebo prostě necháme to na je mi to jasné. Závod. No. Já bych se teda chtěl ještě zeptat na jednu věc, protože vím, že součástí týmu je takzvaný support, čili nějaká podpora. Mm-hmm. A není mi úplně jasné, jakou funkci ta podpora má. No, supporter má víceméně tu nejdůležitější funkci, protože je to hlava celého týmu. Já jako pilot, jakožto ten atlet, tak jsem víceméně pouze postavička. Aha. A on tahá za ty šňůrky. No. Takže na mě je prostě, abych opravdu se jenom hýbal, abych jel jak ten ta motorová myš. A rozumím. A ten supporter mi říká, kam mám jít, kdy tam mám mít, co mám prostě přesně dělat. No. Takže, takový dispečer. Dá se říct, že jo, no. Takže já bych měl být, co se týče jako myšlení a hlavy, na nic prostě nemyslet, jenom dělat to, co mi řeknou. Mm-hmm. Takže rozumím. Samozřejmě musím se do toho zapojit nějakým způsobem, co se týče podmínek letových a míst, kam kde třeba půjdeme letět, takže musím samozřejmě nad tím taky přemýšlet, ale více mi je to hlavně úkol toho supportera, aby řekl, jaké podmínky tam budou, jaká je předpověď počasí a tak dále. No. Takže to je takový ten hlavní úkol a pak samozřejmě se o mě stará, pere mi trenky, ponožky, a jo. vaří mi a chystá mi takové to zázemí pro ten závod, takže máme sebou auto, v kterém se spí a kde jsou víceméně takové ty základní věci na to přežití. No. Ano, řekl jsi něco o spaní, o bivakování, jsou tam nějaká taky pravidla, nebo prostě kam doletíš, tam přespí celý tým a pokračuje se ráno, nebo jak to funguje? No, máme omezení časově, že se nedá jít třeba před celou noc, což bylo minulé ročníky, takže teďka se to stoplo do 10:30 do večera a tu dobu už se vlastně nesmíme hýbat. No, takže tam, kde v tu dobu budeme, tak tam se prostě musíme v nějakém okruhu, tuším, že 200 metrů, se můžeme pohybovat, ale nesmíme prostě ven. No, a můžeme zase ten pohyb začít až potom ráno. No. Takže zase ty pravidla se trošku změnily a bude se přes den víc závodit, to tempo bude zase větší a bude to zase určitě zajímavější. No. Tak to určitě. Já mám teda tento závod spojený hlavně s Honzou Škrabánkem, což je takový starý matador tady v této letecké disciplíně a mám pocit, že on bude i součást tvého týmu, že? Honza pojede s náma jako by druhý supportér. Vždycky byl jeden support, letos teda budou dva supporti, takže budu tam mít dva vlastně supporty k dispozici, což taky vymýšlíme strategii, kdo co jak bude dělat a kdo jakou bude mít funkci. A Honza jakož to má zkušenosti a je to výborný pilot, takže určitě bude silnou oporou týmu. Mm-hmm. No já se ještě zeptám, váš tým nebude jediný s českou účastí na tomto závodě, jestli by si mohl vzpomenout i někoho dalšího, kdo se z Čechů tady tohoto závodu zúčastní? Zúčastní se ještě Renata Kunová, která vlastně bude dělat support italskému týmu, takže i s Renčou se tam potkáme a těšíme se na to. Věřím, že i vzájemnou nějakou spolupráci určitě najdeme. Já bych se chtěl zeptat i na ten tvůj trénink, jak se na tento závod připravuješ, protože není to jenom o té teoretické přípravě, ale ty musíš nalítat, musíš taky pochodit po těch horách a musíš být jako po fyzické stránce připravený. Tak jak vypadá tvoje příprava? Je to tak. Příprava, jak už jsem říkal, je o tom, že hold na ten závod se nedá připravit během několika měsíců. Je to o té, dá se říct, celoživotní přípravě nebo o tom, co člověk dělá celý život. Ano. Takže já odmala sportu závodím, dělám více věcí, takže ono, jaký ten základ určitý mám. A co se týče takové té specifické přípravy na závod, tak samozřejmě jsem ten tréninkový plán trošku pozměnil a začal jsem třeba víc chodit s batohem a zkoušet i delší tratě, i víc jak 40-50 kilometrů běžet. Takže tahle ta příprava s tím, že samozřejmě ta příprava je důležitá i v tom vzduchu, takže potřeba nalítat co nejvíc hodin, hlavně v těch místech, kde se ten závod vlastně pojede. A potom je potřeba si prostě zvyknout na to, že hold člověk startuje při tom závodě v podmínkách, které vlastně nejsou úplně běžné na lítání. Kdyby ty podmínky takové byly kdekoliv u nás, nebo když jede člověk na ten výlet, tak prostě letět třeba nejde, tak při tom závodě člověk letět musí. No. Takže je potřeba trošku se nastavit i psychicky na tenhle ten prostě aspekt. A další věc je, že člověk si nevybírá to místo, z kterého bude startovat, nebo není na tom ideálním místě, ale prostě musí startovat tam, kde se srovna nachází, aby to nějak využil, takže
i ty náročné starty s tím prostě špatným počasím do toho patří. No, ano, takže rozumím. No, sám si to tady vzpomenul, že sportuješ od dětství a na tebe musím prozradit, že ty jsi velice všestranný sportovec, že jsi závodně dělal divokou vodu, pak se zdal na horolezectví, nakonec si k tomu přidal i ten padák a s ním si absolvoval docela dost už závodu. Ty jsi zkušený závodník. Já prozradím, že si se úspěšně umístili v takovém kultovním závodě Dolomitenmán, že si zúčastnil se úspěšně i tady nedalekého Adrenalin Cupu v Beskydech. Považuješ si tady účast v tomto závodě jako takový vrchol svého závodění, nebo je to jenom další nějaká epizodka v tvém padáčkovském životě? Tak epizoda to je každopádně. Každopádně, co se týče opravdu závodu, tak je to vrchol, protože ten závod je pro mě opravdu je to nejtěžší závod a je to takový ten vrchol, co prozatím v tom závodění, ano, kam se prostě jsem se dostal. No, takže ono už vlastně díky tomu závodu jsem tak nějak postupně čichnul k tomu lítání a začal jsem lítat a řekl jsem si, jak jsem ho poprvé viděl teda v televizi, tak jsem si řekl, to je něco, tam bych chtěl jednou být a začal jsem lítat a začalo mě to bavit. No. Rozumím. No, vzpomněl jsem ten Dolomitenmán, ono asi tam jde o opravdu o vteřiny, že je to taky štafetový závod a tady je to závod sice týmu, ale závodit budeš jenom ty sám a máš na to podstatně delší čas. Já jsem si všimnul, že jeden z extrémních závodů, který probíhá i u nás, je v Sušici, že? A mně se na tom líbilo to, že ty se tam delší dobu umístěš na prvním místě v kategorii solo. A jestli jsem to dobře pochopil, tak tam solo závodíš i v těch více disciplínách, že? Je to tak? Je to tak. Tak ty jsi takový specialista, tak mohl bys to trošičku okomentovat, protože mi to přijde docela unikátní, že ostatní týmy mají na každou disciplínu jednoho sportsmena a ty si to všechno odzávodíš sám, je to tak? Je to tak, já mám tu výhodu, že jsem začal s tou divokou vodou, takže na té vodě umím, i když ten trénink samozřejmě poslední roky většinou se svezu až na tom závodě. Ale co se týče té vody, tak to bývá pro ty ostatní piloty třeba takový největší zádrhel, že? Ano. Jezdí na kole běhat a lítat prostě umí těch lidí víc, ale co se týče té divoké vody, tak tam je problém. No. Takže já mám tu výhodu, že jezdit umím a tím, že jsem začal dělat i triatlon a prostě baví mě ježdění na kole a běhání, tak vždycky mi bylo líto, že nemůžu ten celý závod absolvovat sám. Ano. Takže ta Sušice mi tak otevřela bránu a tam jsem si to vyzkoušel a začal jsem vlastně i s triatlonem, s terénním triatlonem. Takže to se týče té všestrannosti, tak tohle mě baví daleko víc, než kdybych měl jenom letět. No. Je mi to jasné. No, o tom, že na vodě umíš, to není žádných pochyb, protože na tebe prozradím, že ty jsi se umístil v roce 2002, druhý na mistrovství světa, že je to tak? Bylo to tak, v Anglii. Do jaké míry to prožíváš jinak? Protože tam je to uzavřená scéna, že spousta diváků, tady budeš sám. No, co se týče diváků, tak myslím, že těch diváků bude tady víc. Ono ještě při vlastně závodu XLP funguje ten live tracking, kde jsme opravdu monitorováni a každý náš pohyb je prostě online, to znamená, taková ta vnitřní motivace, to je úplně největší, protože dokážu si představit při tom odpočinku, jak myslím na to, že mě ostatní sledují a popohánění mě. Takže to motivuje. Takže to bude určitě velká motivace, no, ale samozřejmě při závodě na vodě je pár diváků u řeky a samozřejmě jakýkoliv divák při jakýmkoliv závodě vlastně to závodníka motivuje a posouvá dál. Posouvá ho dál, no. Tady to bude trošku jiná forma, kterou jako ještě neznám, ale myslím si, že to bude ta nejlepší forma, jako kterou ten závodník může dostat. No. V tom Monaku to už je většinou takový happening, mi to přijde, že tam už je jasné, že každý se dostal do cíle, tak tam přidá i nějakou tu parádičku akrobatickou. Máš taky něco připraveného na závěr? Na oslavení úspěšného zakončení takového extrémního závodu? No, já myslím, že si otevřu Plzeň a jako to, co předu ve vzduchu, základ tam doletět. Jo. Takže to je hlavní cíl a opravdu nepřemýšlím nad tím, jestli udělám nějakou parádičku, ale určitě hlavní cíl je tam doletět. Michale,
Já myslím, že bychom se o té tvojí disciplíně mohli bavit ještě hodně dlouho, ale hold, čas se nachylil ke konci. Já ti moc děkuju, že jsi našel čas nás navštívit a budu ti držet všemi 10 palce, aby jsi se do toho Monaka ve zdraví a v pořádku dostal. Děkuju, budeme to potřebovat. A nashledanou příště. Nashledanou.